tak už je říjen, měsíc mastných kostí. V každé vsi je popsícení a nám psům se k boudě servírují celé hory vonavých kostí. Jak takové popsícení vypadá, to přece víte. Lidé celý den jedí a na večer odnesou buben, basu a trumpetu do hospody a tam na ně vyjí po psím způsobu. Je radost být psem, když je říjen. Kde kdo by chtěl najednou psem být, i když na to nemá hlavu? Jsou i takoví, co to myslí s tím popsutím upřímně. Například srnec. Srnci vědí, že nejsou skoro k ničemu. Chodí po lese a vysílají si morzovku bílým praporkem, který mají pod ocáskem. Takhle si vyšlou třeba poplach. Srny i srnci signalizují tak dobře, že by mohli i k námořnictvu. Ale to je pro ně málo. Chtějí se stát přímo psem. Všichni se učí štěkat. Ty štěkáš moc jednotvárně a zapomínáš vrčet. To z tebe pořádný pes nikdy nebude. Jenže lidé nestojí o to, aby se psem stal kdekdo. Když vidí, že těch srnců běhá po lese moc, vezmou bouchačku a jdou na ně. Můj člověk mě vždycky brává sebou. Mám na to školy. Vím, že se v lese nesmí ani ceknout. Tentokrát jsme přišli do dubiny. A kdo myslíte, že se zjevil na paloučku? Tentokrát jsme přišli do dubiny. A kdo myslíte, že se zjevil na paloučku? No ovšem, můj srnec. Bylo mi ho líto, tak rád bych ho ještě slyšel špatně štěkat. A tak jsem udělal, co pes v lese nikdy nesmí. Můj člověk nevěřil svým uším. Já ty svoje sklopil, protože jsem věděl, co bude. A taky, že bylo. Thank you.
Představte si, že přišel ten srnec na kraj smrčiny a odštěkal mi poděkování. Pořádný pes z něho asi opravdu nebude, ale proč by neměl běhat po světě i sem tam nějaký srnec? Místa je tu dost. A kdyby nebylo, může jít ostatně k tomu námořnictvu. Thank you.